Chceme být na trhu firmou mladou, aktivní, pružnou a kreativní. Podporou obratu našich zákazníků chceme dosahovat našeho zisku. Poctivou prací a jednoduchými principy chceme úspěšně nastavit sladký trend v marketingu. Smart cookies jsou inspirovány japonskými koláčky štěstí, které ukrývaly věštbu budoucnosti. Když to Smart cookies u nás neukrývá věštbu, ukrývá především sílu. A to sílu synergie, jednoduchosti a originality. Společně s vašimi plány a cíli dokážeme Smart cookies nastavit takovým směrem, aby dokázali svou sílu využít především pro váš prospěch a pro prospěch vašich stálých potenciálních či nových zákazníků. Chceme spojit vaše cíle s našimi nápady tak, že je proměníme v silný marketingový nástroj. Podpoří jméno vaší společnosti, posílí sílu vaší značky, efektivně doprovodí na trh váš nový produkt. Pomůže vám budovat vztahy s vašimi zákazníky a kladně přispěje k podpoře vašeho PR. Jsme si vědomi, že prosadit se na trhu v dnešní době není nejjednodušší. Ale taky víme, jak jednoduché je se přistihnout, vymlouvat se na krizi, špatnou dobu či přesycený trh. Stojíme ale na straně výsledků. A přesně i ty od nás očekává i náš klient. Naše kampaně jsou od začátku až do konce důkladně monitorovány, abychom dokázali vyhodnotit její reálný průběh. A následující periodu, abychom dokázali nastavit efektivněji. Důležitým bodem je na počátku stanovit si jasný záměr a přesný cíl. Můžeme ho nazývat cíl SMART. Jehož vlastnosti jsou následující. Být S jako specifický, M měřitelný, A akceptovatelný, R reálný a T terminovaný. Je nutné zajistit i faktory, které mohou ovlivnit náš stanovený cíl. Zjistíme faktory, které mohou výsledky ovlivnit. Rozdělíme je na faktory věcné a sociální. Posoudíme jejich význam a udělíme jim prioritu. Analyzujeme klíčové faktory a zajistíme dostatečné opatření možných rizik. No a poté kampaň odstartujeme.